Jo, pokud mě chcete podpořit, tak nejvíc mě podpoříte tím, že mi dáte teďka odběr, pokud to ještě nemáte, dáte like na video a zaškrtnete si zvoneček, abyste nepřišli o žádný nový videa, protože mi občas píšete do komentářů, že vám třeba video přišlo o 4 dny později. Takže ten zvoneček, když si ho zaškrtnete, tak by vám měl pomoct a měl by vám to chodit. Takže si ho radši zaškrtněte a užijte si video. Jo, vlastně ještě bych zapomněl, zbývá nám 5000 odběratelů do 400 000, takže děkuji. A pojďte to nějak vyhypit. Snažte se lidi, za chvilku to tam bude. Minule jsem říkal, že si zahrajeme Piggy pro 100 hráčů a kdo uteče, pošlu mu Robuxy. Věřte mi, nebyl to dobrý nápad. Wow, už to začíná lidi, už tam chodíte, ok. Tak jo, jsme tu, řekl jsem, že to uděláme ve škole a dáme to proti botům, aby to bylo těžší, protože jinak by to bylo strašně jednoduchý. Doufám, že tady se to bude méně lagovat a uvidíme, jo, tady Pepsi. Čau Pepsi, týpek prostě Pepsi. A jo, dobrý, nelaguje se to tolik, čekal jsem, že to bude lagovat víc. Oh, počkej, co? Ono to začalo až teď? Už máte klíče. To je nějaký rychlý, ne? Však se ještě Piggy ani nespawnuli. Ježiši. Koukejte na to, oni super lagujou! Utíkejte! Cože, oni už se dostali takhle dolů. Wow. Ty kráso. Jak se to seká. Oh shit, to se nedá hrát vůbec. Ty kráso, oni jsou ze všech stran? Oni nás obklíčili, oni jsou tady? A tady, ty kokos, ještě se to seká, já to proběhnu nějak. Dobrý, žiju. Já bych to měl jít hlídat dolů, ale já se bojím, že mě sejmou. Kdo všechno uteče? Hele, co tady dělá? On je v zemi. Wow. Oh shit. No nic, zkusím jít dolů. Tady čeká už týpek. Jsou tady spolu zavřený prostě. Já čekám, až to lidi otevřou. A zatím ani ještě nemají kladivo, nemají klíč. Ne. Ty kráso, tak tam to je docela jako teror. Ježiši. Ne, nechoďte po mně, prosím. Tady bych takhle chtěl počkat a počkat si na lidi, co utečou. Oh shit, někdo po mně. Užíkám pryč. Oni tady mají bunny. Pojď bunny. Ona oslepila jednu. Zatím ještě nikdo neutekl. Ježiši. Bacha, už jdou. Ne. Pozor. Já bych jí pomohl, ale ona mě asi zabije. Utíkám pryč. Ty kráso, tamhle jsou taky. Bacha. Už jdou. Obejdem to opatrně, tak. Jdu dolů. Co když otevřu a nakouknu jenom? Kuk? Dobrý, ještě potřebujete kladivo a silver klíč, abyste utekli. Já tady počkám, no. Uvidím, jestli to někdo zvládne. Jako upřímně bych chtěl, aby to aspoň třeba 10 lidí zvládlo. Hele, holka tady přišla s kladivem. Tady tato. A ještě silver klíč. Kdo má silver klíč? Má někdo z vás? Otevřete to. Máte 4-5 minut, tomu to dáte. Někdo musí donést silver klíč a otevřít. Má ho někdo tady v ruce? Sakra, už jsou tu! Lidi, dělejte něco. To tady spadla ruka, chudákovi. Už jdou sem. Ne. To není dobrý. Oh, musel jsem se tady zavřít. Oh, oni jdou po mně. La. Zvládl jsem uniknout. Teda ne úplně, ale utekl jsem od nich. Tak a teď můžeme jít dolů. Šup, potřebujete jenom už silver klíč. Jenom silver klíč, že to tady musím hlídat. Kdo všechno uteče. Teda jestli někdo uteče. Sakra, oni jdou dolů. Ne. Do prčic. Já si umřu.
Tu. Podle mě už někdo musí mít ten silver klíč, to mi neříkejte. Ty kráso. Jo, jsem tady u tabule teďka. Můžu být učitel tady. Jo. Ne, přišel nový učitel. Učitel Piggy. Už zbývají jenom 3 hráči. Mají na to 2 minuty. Tady Adelinka 433, Anna Rosev, jo, Anna Rose Frog 1, Tredence, který běží na místě. Jinak všichni umřeli už. Mají na to 2 minuty. Hele, on má silver klíč, ten Tredence. A tenhle se napojil novej. Takže Tredence utekl. Jo. On utekl, toho Černocha nepočítám, protože ten se napojil teďka. A ještě tady ty dvě. Adelinka a Anna Rose Frog. Pojďte, máte minutu. Minutu mají na to, aby utekli. Pojď, Adelinka. Nebo tady ta. Co, proč tady stojíš? Utíkej. Ty kráso. Jak se daří Adelince? A... Ne, já už myslím, že utíká. Ou. Ona umřela. Ne. A Adelinka, pojď. 40 sekund. Ona má 30 sekund na to a je nahoře. Myslíte si, že to zvládne? Neříkejte mi, že uteče jenom jeden. Prostě jenom Tredence. Pojď, 14 sekund. Kam běží? Kam sakra běží? 10, 8, 7. No nic. Takže to zvládl jenom Tredence. Jeden jediný člověk utekl ze 100 lidí. Wow. Tak jo, začíná nová hra. Doufám, že teďka vás uteče víc. Já budu tady takových 5 minut s váma chodit. A potom se asi zabiju a budu to přepínat mezi lidma. Ou. Oh. Ježiši. To je strašně naplněný, sakra. Ježiši Maria, co to dělá kotrmelce? Je. Nechte mě. Já chci ještě žít chvíli. Tyjo, tady vás je nahoře. No, ještě zbývá najít kladivo někomu. Já se tam musím podívat, co všechno ještě vám zbývá. Hej, čus. No, se teleportla pryč. Dobrý, jdeme. Juj. Dobrý, žiju, zdrhám. Oh, oni potřebují kladivo a tady klíč na to. Už to mají, ještě kladivo. Ještě kladivo a můžete zdrhnout. Kdo má kladivo? Vytáhněte tu někdo kladivo. Šup. Sakra, vás tady strašně moc a to nikdo nemá kladivo? Jeden člověk z vás musí mít kladivo. To mi neříkejte, že tady nikdo nemá kladivo. Ha? Přišel už někdo s kladivem? Sakra, vás tady je. Jestli semka přijdou, tak je vám jasný, že vás tady všichni pozabíjí. A proč tady někdo jmenuje superhovno.cz? No, už jdou. To nedopadne dobře. To vůbec nedopadne dobře, tohle. Hele, kladivo! Utekl jeden. Druhej, třetí. Čtvrtej. Dobrý, já zdrhám. Mají 5 minut. Kdo ještě neutekl? Tyjo, teď vás tady je strašně moc. Já to musím proklikávat teďka rychle, abych viděl, kdo utekl. Patrik CZ29 utekl. Tady ten Pepsi týpek je strašně vtipný. Ach jo. Fakt máš úplně hodně dobrý skin. Pobavilo mě to. Jo, tady se jen rozpadl. Adelinka, tam i minule tady byla. Máte sakra otevřený dveře. Už můžete zdrhat. Na co čekáte? 4 minuty. Takže je tady Alovlogs, Anička, OMG, Michal Filip, Kristýna, Unicornka. Kolik vás je? Ježiši, utíkejte. 1, 2,
3, 4, 5, 5, jo. Tak jo. Utekl, Pepsi utekl, unikorka se rozpadla, zbývá ještě Michal a Koba. Koba 1, 1, 2 a Michal Filip. Michal Filipy 1, 2, 3, 4. Tyhle dva zbývají. Jsem rád, že utekl týpek, co měl Pepsi skin. Filip utekl. A ještě Koba. Nice. Teď nevím, kolik přesně lidí uteklo, ale řeknu vám to za chvilku. Půjdu to spočítat, než se stříhám video, spočítám, kolik lidí uteklo a pak vám to řeknu. Tak jo, celkově vyhrálo 13 lidí, vidíte je právě teďka na obrazovce. Všem jsem poslal 100 robuxů. A teďka bych ještě mohl určitě odpovědět na otázku. Bude ještě pokračování? Bude se ještě hrát Piggy pro 100 hráčů za robuxy? A odpovím vám jednoduše ne. Je to nemožný, laguje se to a abych to tak všechno stíhal a počítal lidi, co utečou, nedá se to prostě. Takže jsem se rozhodl to udělat úplně jinak. A myslím si, že je to 100x lepší a poctivější způsob, jak získat robuxy. Takže pokud chceš získat nějaký robuxy, tak poslouchej. Pečlivě, ale poslouchej, jo? Tohle z toho, co právě řeknu, bude platit do konce dubna. Bude to platit do 30. dubna. Potom to končí. Takže máte prostě nějakých 40 dní zhruba na to získat nějaký robuxy. A ještě k tomu, o tom budete moc rozhodovat sami. Půjde o to, že vždycky pod každý nový video se budete muset snažit napsat co nejvtipnější komentář. A ten komentář, co bude mít nejvíc lajků, získá 100 robuxů. Stačí, když napíšete nějaký vtipný komentář a za to do závorky napíšete svoje jméno v Robloxu. A potom už stačí jenom čekat. Buď váš komentář získá hodně lajků a možná i nejvíc lajků, a nebo prostě ne. Takže si myslím, že je to docela dobrý způsob a férový způsob. A bude to platit teda ještě jednou do 30. dubna a vždycky pod každý nový video. Takže už teďka pod tohle video můžete začít psát nějaký vtipný komentáře a potom hnedka pod další. A potom další den, až bude nový video, tak pod to video můžete psát komentář. A takhle to bude až do 30. dubna. Takže nezapomeňte, stačí napsat vtipný komentář a do závorky svoje jméno v Robloxu. Pak už jenom vždycky ten vtipný komentář ukážu v tom videu, řeknu, kdo vyhrál a takhle to bude pokračovat až do 30. dubna. Já si myslím, že je to jednoduchý, doufám, že to všichni chápete, pokud ne, tak smůla a tohle už bude všechno. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like, mějte se krásně a u dalšího videa čus.